Ahoj všichni, já jsem Karol a pomáhám vám orientovat se ve skincare světě. Dnešní video je další ze série na skincare ingredience a tentokrát se budeme věnovat exfoliačním kyselinám. Nejdřív vám teda řeknu vůbec, proč byste vlastně kyseliny měli používat a pak se podíváme na dvě nejčastější skupiny a dám vám tipy na produkty. Možná už se děsíte kyseliny, proboha, co si to máte dávat na obličej, ale klidu, není to vůbec nic, co vám prostě poleptá obličej nebo budete vypadat jak Samantha ze Sexu ve městě po chemickém peelingu. O nic takovýhleho nejde, naopak ty kyseliny vám můžou být hodně, hodně prospěšný. Pokud nevíte třeba, co to je exfoliace nebo vůbec k čemu to je dobrý a tak, tak mrkněte na moje video na mechanický versus chemický peeling, kde se všechno dozvíte. Takže proč byste vlastně měli exfoliační kyseliny ve skincare používat? Jednoduše kvůli tomu, že především tedy odstraňují odumřelé kožní buňky, čistí pory, zlepšují texturu pleti, díky tomu je vlastně víc rozzářená, působí proti akné, proti známkám stárnutí, sjednocují tón pleti a také vlastně působí protizánětlivě a pomáhají proti zánětům, jako je třeba akné. Já se budu věnovat dvou skupinám tady těch kyselin, AHAs a BHAs. Budu používat tady to anglické označení, doufám, že to nikomu z vás nebude vadit. A ty zkratky znamenají teda alpha hydroxid acids a beta hydroxid acids. Ještě je třetí skupina polyhydroxid acids, ale ta u nás zatím není tak častá, takže zatím se budu věnovat jenom tady těm dvou. Tak jo, a první začneme AHAs. Většinou se vyrábí ze sladkého ovoce nebo z nějaké sladké plodiny, takže v podstatě původ má tak trošku v přírodě. Účinkují na povrchu pleti a právě díky nim je potom pleť třeba hladká, rozzářená. Tyhle kyseliny pomáhají proti lehkým známkám stárnutím, lehkým vráskám, liniím, také na hyperpigmentaci, sjednocují tón pleti anebo pomáhají i na nějaké lehčí formy akné. Pokud byste si chtěli pořídit nějaký produkt z AHAs, tak doporučuji začínat postupně, zase třeba jednou týdně a potom postupně přidávat, pokud to vaše pleť nese. A samozřejmě bod číslo 1, nezapomínejte na SPF, protože vlastně to, co vy chcete zvrátit používáním tady těch kyselin, tak když nebudete používat SPF, tak to UV záření akorát ještě zhorší. První z kyselin AHAs, jakou vám tady rozeberu, tak to je kyselina glykolová. Ta se vyrábí z cukrové třtiny a má nejmenší molekuly ze všech AHAs, takže vlastně ona sice působí na povrchu pleti, ale zároveň už tak trošičku jde i pod ten povrch a už čistí nečistoty i tam. Je to skvělá exfoliační kyselina a pomáhá taky trochu předcházet akné právě díky tomu, že už jde i trošičku pod povrch pleti. Tahle kyselina je nejvhodnější pro normální smíšenou a mastnou pleť a naopak bych ji rozhodně nedoporučila suché anebo citlivé pleti. A taky si dejte pozor na kombinaci kyseliny glykolové s dalšími aktivy, protože se s nimi většinou moc nekamarádí a tak je radši používejte samostatně. Z produktů s kyselinou glykolovou, tak já bych vám v první řadě doporučila mnou oskoušený tady to tonikum od značky The Ordinary, je to jejich Glycolic Acid Toning Solution. Má 7% té kyseliny, je na druhém místě ve složení, takže už takový jako trošičku silnější, případně s ním vážně začínejte pomalu. Ale jinak obsahuje třeba ještě extrakt z aloe, ženšenu anebo glycerin. Já kyselinu glykolovou používám vážně ráda, baví mě to, mám s ní zatím dobré výsledky, tak uvidíme dál. Každopádně tady to je podle mě hrozně fajn produkt. Další, co můžete vyzkoušet, tak to je od Pixi jejich Glow Tonic. Tady to obsahuje 5% kyseliny glykolové, pak ještě aloe, ženšen a kyselinu hyaluronovou. Takže o něco slabší než to od The Ordinary, takže pokud chcete do toho tak jako v pomaličku vkročit, tak možná pro vás bude vhodnější. A jako poslední, tak můžete vyzkoušet ještě tonikum s kyselinou glykolovou od značky The Inkylist. Každopádně to má už 10%, takže je to opravdu spíš pro někoho zkušenějšího. Další kyselina, které byste měli věnovat svoji pozornost, tak to je kyselina mléčná. A jak už teda název napovídá, tak ta pochází z laktózy v mléce. Pokud vás trápí suchá nebo citlivá pleť, tak právě kyselina mléčná bude pro vás vhodná, ty ostatní kyseliny bych radši vynechala. Kyselina mléčná tak krásně exfoliuje, ale především taky zvyšuje hydrataci v pleti, protože vlastně ona aktivuje a zvyšuje počet ceramidů v pleti. A je možné ji používat každý den, ale záleží na tom, co vaše pleť snese.
Z produktů s kyselinou mléčnou, na jaké se můžete podívat, tak bych vám doporučila třeba od značky The Ordinary jejich Lactic Acid 10%. Tady to bude krásně exfoliovat, ale zároveň vlastně to bude dostatečně šetrné k pleti. Dál tady to sérum, tak obsahuje vlastně ještě kyselinu hyaluronovou a glycerin. A pokud byste chtěli něco zase ve formě tonika, tak mrkněte tady na to od značky Ren, je to jejich Glow Tonic. Obsahuje kyselinu mléčnou, dál potom rozjasňující a sklidňující složky. Takže opravdu tady to je snad jejich bestseller, spoustu lidí to miluje, takže můžete na to mrknout. Já jsem ho ještě neotevřela, protože si ho zatím šetřím s tím, že ho budu asi používat spíš na ty letní měsíce, aby mě tak jako rozzářilo. Další kyseliny, které do tady té skupiny patří, tak to je kyselina jablečná, vinná, mandlová a citronová. Já už se tady těm věnovat nebudu, ale mají zkrátka ty exfoliační vlastnosti a potom pro ně platí stejná pravidla, to znamená začněte postupně a vždy používejte SPF. A teď už se podíváme na druhou skupinu a to jsou BHAs neboli Beta Hydroxid Acids a sem patří kyselina salicylová. Tahle kyselina je rozpustná v oleji a jde pod povrch pleti, kde vlastně čistí pory, čistí všechny nečistoty, vytahuje je ven a proto je vhodná i pro aknózní pleť. Samozřejmě je vhodná i pro další typy pleti, ale zrovna ta aknózní z ní bude mít ty benefity největší. Ještě jenom pokud vás trápí cystické akné, tak tady kyselina salicylová asi úplně nepomůže, protože cystické akné je většinou hormonálního původu a v tom případě už je potřeba navštívit dermatologa. Ke kyselině salicylové ještě řeknu jenom to, že nic se nemá přehánět. Lidé, které trápí akné, tak často si chtějí nakoupit úplně všechny produkty a použít je nejlíp všechny najednou, ale to vůbec nemusíte. Vyberte si třeba jeden, dva produkty, vyzkoušejte, uvidíte, jak na to pleť bude reagovat a hlavně dejte ten čas na to, aby si na to zvykla a aby se zotavila mezi jednotlivými použitími. S kyselinou salicylovou tak bych vám doporučila třeba nějaký čistící gel. Skvělý má tady CeraVe, já sama ho používám, ale jsem s ním spokojená. Má teda kyselinu salicylovou, pak ještě niacinamid, glycerin a ceramidy. Dál bych vám doporučila od značky Cosarex, jejich BHA Blackhead Power Liquid. Obsahuje 4% kyseliny salicylové, potom taky niacinamid, pantenol a kyselinu hyaluronovou. Zmiňovala jsem ještě něco na pupínky, takže mrkněte třeba na přípravek od Clinique. Je to jejich Anti-Blemish Solutions Clinical. Dáte si to vlastně večer jenom právě na ty nedokonalosti a ráno by to mělo být skoro pryč. Obsahuje kyselinu salicylovou a zatím má skvělé recenze. Tohle jsou všechny kyseliny, které jsem s vámi tady chtěla rozebrat. Často se ještě setkáte s blendy neboli směsi. Buď to mohou být třeba AHAs, které vlastně několik těch kyselin je dohromady v jednom produktu, anebo to mohou být BHAs a AHAs v jednom produktu. Já osobně preferuju právě mix AHAs a BHAs, protože v tom případě vlastně docílíte úplně maximálního účinku a zkrátka té exfoliace na vrchu i pod povrchem pleti. Produkt, na který se můžete v případě směsí podívat, tak to je třeba od značky Cosarex, jejich AHA BHA Clarifying Treatment Toner. Ten obsahuje kyselinu glykolovou a kyselinu salicylovou plus další sklidňující a tonizující složky. A nebo si můžete pořídit bestseller od značky The Ordinary, jejich AHA BHA Peeling Solution. To kombinuje několik druhů kyselin, kombinuje myslím kyselinu mléčnou, glykolovou, salicylovou a vinou. Takže opravdu tam máte jich hodně. Každopádně tady to sérum je teda relativně silné, takže opravdu třeba pro citlivou pleť bych ho vůbec nedoporučovala. A nebo vám doporučím takovou kopii tady toho produktu od značky Revolution Skincare, taky tedy jejich Peeling Solution. To obsahuje kyselinu salicylovou, glykolovou a mléčnou. Máte tam tedy o kyselinu míň a jsou tam trošičku menší poměry těch kyselin. Každopádně pro začátečníka to úplně bohatě stačí. To už je teda všechno ze skupin AHAs a BHAs, každopádně jsou i další kyseliny, které vlastně ale mají už trošičku třeba jiné účinky a je to třeba kyselina hyaluronová anebo kyselina linoleová. Těm se budu v budoucnu taky věnovat tady v té formě videí, kdy se věnuju skincare ingrediencím, takže budu ráda, když mě budete dál sledovat. To už je všechno z dnešního videa a uvidíme se příště. Ahoj!